19 Jahre ist sie jung, die Katja Seitzinger, das Küken im deutschen Skiverband. Und heute gelang ihr im österreichischen Schruns bereits der zweite Weltcupsieg dieses Skiwinters. Nach ihrem Erfolg beim Super-G-Rennen in Santa Catarina gewann sie nun den dritten Weltcup-Abfahrtslauf der Damen vor Sabine Ginter aus Österreich sowie der Russin Svetlana Gladyshiva. Aber wieder einmal zeigte das gesamte DSV. Un prodige Katja Seitzinger sur ce tracé court et très sélectif. L'Allemande va tenir toutes ses promesses malgré quelques petites fautes de parcours. Zatímco zmrzlá kandaharská sjezdovka znamenala konec olympijských nadějí pro zraněné Skordala, Hubera i Boyda, ve Štrunců vyhrála jeden z odložených sjezdů žen 19-letá Němka Katja Seitzingerová bez nejmenších problémů. Před 5 týdny zvítězila v superobřím slalomu v Santa Kataríně. Dnes dosáhla druhého vítězství ve světovém poháru a vede sjezdovou klasifikaci před Švýcarkou Zurbriggenovou. Překvapením bylo jinak dnes především třetí místo Gladyshinové z někdejšího Sovětského svazu.